Slyšel jsem otevřít noc a ona se nehnula. Kočka je na takže dáme panujeme ten to jsme tady. Rok pět. Vlastně pět. Takže beta. Oh, že my
Půjde? Ven. Dal si. To je jedno. Ven. Myslím, že je to prostě co ne. A ven. Ku lepší. Máš samozřejmě? Já jsem vás zap... Jo, fuck you! Jde zpíta u druhé části Pantheon Lobby. To je prostě... Rok točím nejprz, že prostě jsem zpět. Go. Ještě se dobře.
vím. Hečo. Že za prvé dneska probereme speciální věc. Že taky záleží na kvalitě zvuku. Za druhé. Záleží taky na obrazu. To? Ne. Takže, když to bude v 1080 HD, takže to bude hodně rozdílný. Bo to nebude úplně super. Takže to dáme 1020 HD, protože je 1480 HD. Tak jako dobré by dál vlogy nebo úplně s tím. Já prostě ve Full HD. Aspoň jaký je to 20? No je to, že mě už neserte.